ještě si tady musím udělat místo. A můžeme začít. Ahoj, vítej v garáži. Dneska se tu totiž moc dlouho nezdržíme. Chtěl bych vám konečně ukázat pásovou pilu, kterou jsem si postavil. S tím přichází první otázka. Jak pro boha někoho může napadnout postavit si vlastní pásovou pilu na dřevo? Určitě každý z vás viděl nějaké takovéto video, kdy si borec postaví malou pilu na dřevo z materiálu, co zrovna našel kolem baráku, a tak jsem si řekl, hej, však to nemůže být zas tak složité a může to být i zábava. Tak jsem se dal do práce. A první verze vypadala nějak takto. Jednoduchý rám z železných profilů a oběžné kola vyrobené ze zimních pneumatik. Nějak to sice řezalo. A na první pohled nařezané dřevo i nějak vypadalo. Ale pořád to nebylo ono. A tak když přišla pandemie, zavřel jsem se do dílny a udělal jsem druhou verzi. A tady je. A musím říct, že to rozhodně není žádný drobek. Pila může řezat díky tomuto 1 mm tlustému a 50 mm širokému pásu, který je napnut mezi těmito dvěmi velkými litinovými koly. Ty jsou původem z velké stojanové pily, jako ostatně dalších pár dílů. Kola mají v průměru 80 cm. A tady je vidět, tím jak jsou ty odlitky nedokonalé, bylo následně nutné kola vyvážit. Tady to udělali tak, že ho odvrtali. Já jsem si to ještě musel metodou pokus omyl dodatečně vyvážit, abych potlačil vibrace. Původně totiž pila měla i litinový rám, který vážil přinejmenším půl tuny. Polohu a naklopení pásu si pak ještě můžu nastavit pomocí rolny, které jsou na obou stranách. Uvnitř jsou dvě kuličkové ložiska, takže čas od času je to třeba promazat. Přesuneme se dál k uložení hnacího kola. Tady je použit ložiskový domek, který jsem nedávno vyráběl. A naklápěcí ložisko. Tento šroub pak slouží k nastavení úhlu, tak aby pás na kolech seděl. Na druhém konci je pak řemenový převod, taky původně ze stojanové pásové pily. Hnací motor je však silnější. Jedná se o třífázový 7,5 kW asynchronní motor. Napínání pásu se děje na straně hnaného kola. Zvolil jsem tady systém pomocí hydraulického pístu a pumpy, což má výhodu v tom, že pokaždé můžu pás napnout stejnou silou. Samozřejmě ani tady nechybí šrouby pro nastavení úhlu. Výměna pásů pak vypadá nějak takto. Vytlakuji píst, vyměním pás a pak jednoduše napumpuji. To je celé. Ložisko pro toto kolo je uloženo přímo v kole. To znamená, že hřídel je méně namáhána, protože se netočí a nepůsobí tak na ní střídavý ohyb. Možná jsi také všiml, že pás není na kolech nasazený celý, ale zuby přečuhují. To je kvůli tomu, že zuby jsou ohnuté do obou stran. Tak, aby samotný řez byl hrubší, než je tloušťka pásu. A nedocházelo tak k nadbytečnému tření a zahřívání celého pásu. Samozřejmě to není všechno, jelikož ještě je potřeba nastavit výšku řezu. To je řešeno pomocí těchto dvou trapezových šroubů na každé straně, které jsou nahoře uloženy ve dvouřadých naklápěcích kuličkových ložiscích. Pomocí ozubených kol a řetězu jsou obě trapezové tyče spojeny, tak aby se pila pohybovala nahoru a dolů rovnoměrně. A abych se vyhnul manuální práci, přidal jsem tam motor a převodovku. Poslední velká věc je samotný posuv pily. Některé části si už mohl vidět ve videích. Takže tady mám umístěný stejnosměrný motor s převodovkou a následuje další převod pomocí ozubených kol. Tady je jinak to ozubené kolo, co jsem vyráběl. Ozubené kolo je součástí spojky, takže můžu posuv vyřadit a pohybovat s pilou volně. Asi nějak takto. Toho využívám hlavně, když vracím pilu zpět na začátek. Pak ozubené kolo zase zasunu na kolíky a můžu využívat strojní posuv. Samotný posuv je dosažen pomocí ocelového lanka, které se převíjí přes lanovici. Dole už pak mám jen takové malé navaděcí kolečka.
Co se týče ovládání celé pily, první spínač je na hlavní motor. Zapojení hvězda trouhelník, přece jenom už je to docela na hraně startovat 7,5 kW motor na 16 A jistič. Druhý spínač je pro posuv nahoru a dolů. Poslední skřínka je pak pro ovládání posuvu. Zapnuto, vypnuto, dopředu, dozadu a rychlost otáček. Nebo posuvu. Tak a jdem se podívat, jak to vlastně funguje. Prvně tu mám tuhle smrkovou kulatinu. Takže ti ukážu, jak řežu trámy. Tyhle průměry by pila zvládla řezat trochu rychleji. Ale už jsem byl na maximálním posuvu a tlačit ručně pilu se mi nechtělo. Možná do budoucna to bude chtít ještě nějak doladit. Ale žádný strach, vám to tu zrychlím, ať mi tady nudou neusnete. Motor ani nepoznal, že by něco dělal. Všechno se pěkně točí, samozřejmě na všechny části mám kryty. Tady to mám sundané jen pro ukázku. Jak jsem říkal, teď si posuv vyřadím, s pilou zajedu zpátky a znovu zařadím. Kulatinu si otočím a řežu druhou stranu. U následující strany je důležité si správně nastavit výšku řezu, tak aby trám měl správný rozměr. Není to nejrychlejší, ale je to hodně pohodlné, musím říct. Ale když to tady zrychlím, úplně to frčí. A pak už můžu řezat. Tohle jsou reálné otáčky. Jak říkám, tyhle tenké stromy bych mohl řezat daleko rychleji. Průvlaky jsem udělal ze starých ložisek, aby ocelové lanko nechtělo náhodou vydírat použitou konstrukční ocel. Teď už chybí uříznout poslední stranu a je hotovo. Tady už mám finální produkt. Trám 14x14 v délce asi 4 metry. Ale tahle pila nebyla primárně stavěná pro tyhle špejle. Byla stavěná, aby řezala tyhle macíky. Tady zrovna mám 2 dubové kmeny. Průměr u paty to má skoro metr. V případě tedy, že je dlouhý 2,5 metru, váží přibližně tunu. Což už není zrovna málo. Bohužel ještě úplně nemám dořešenou pozici pily, takže se k pile nedostanu s nakladačem. Což znamená, že musím použít hrubou sílu. Ale ne, jen žertuji. Mám tu navijáky, které mi to dost usnadní. A tady už to mám ustavené na pile. Maximální průřez pily je 120 cm, takže je tam ještě dost velká rezerva. Jelikož však nemám předřez, je lepší kůru a hlavně hlínu ošoupat, tak by se mi zbytečně netupily pásy. A už to jede. Nikam nespěchám, doba řezu je přibližně 10 minut. A už se začíná ukazovat krásná struktura dubového dřeva. Obrábění kovu je sice fajn, ale tohle tam bohužel nikdy nevznikne. Posuv mám zhruba na 35%. Raději řežu pomaleji a rovně. Když to totiž člověk přežene z rychlostí, pás má tendenci chodit nahoru a dolů a místo rovného poštu vznikají oceány. Další věc, co by si zasloužila dodělat, je odsávání pilin. Protože když fouká vítr, jsou pak všude. Tady to vypadá taky moc hezky.
A to už je tedy asi o pile a řezání dřeva všechno. Díky za zhlédnutí. A hlavně nezapomeň to zhodnotit palcem. Tak příště v garáži. Ahoj.